pal. Nikdo na bojišti nezasazuje tvrdší rány. Jeho úder je natolik ničivý, že se mu přezdívá král bitvy. Správně, řeč je o dělostřelectvu. Dělostřelectvo hrálo rozhodující úlohu v těch nejdůležitějších bitvách všech dob. A jeho vrcholnou formou je dnešní postrach bitev, houfnice M777. Vyzkoušíme ledacos od železných dělových koulí až po střely řízené satelitem. Pozor, pálíme! Tohle je houfnice. Zbraň, která změnila svět. Palebná síla. Pro výkon armády není nic důležitějšího. Will Willis, bývalý ranger armády Spojených států a parašutista, záchranář, s moderními zbraněmi trénoval natolik, že dnes střílí, jako by se se zbraní v ruce narodil. Nyní se dává dohromady s nejlepšími odborníky, aby zjistil, jak tyto zbraně změnily svět. Zbraně, co změnily svět. Pal! Tohle je houfnice M777, jeden z nejvýkonnějších dělostřeleckých prvků dnešního boje. Přitom však jde o přímého potomka nejprostších starobylých kanónů. Rozkaz ke střelbě, odchylka! Jsem do Fort Sill v Oklahomě, kde se nachází americká polní dělostřelecká škola, jsem se přijel podívat na to, jak se ze starého kanónu stala technologie 21. století. Pozor, pal! Vidíte, jak si to sviští po nebi? 50-kilová nálož, kterou nikdo nechce vidět zblízka. Houfnice M777 patří k nejobávanějším zbraním ve výzbroji sil NATO. Jen málo které dělostřelecké zařízení na této planetě by se mu mohlo rovnat ve výkonu a přesnosti. Nejde o běžné dělo, které střílí rovně na cíle v přímé lince s mířidly. Houfnicí se dá sice střílet přímo, ale její zdvižná hlaveň je speciálně navržená na nepřímou palbu. Takže pokud střelec cíl nevidí kvůli vzdálenosti nebo těžkému terénu, může projektil vyslat po vysoké trajektorii. Tyto možnosti jsou k nezaplacení hlavně v hornatých krajinách jako v Afghánistánu. Na jaře roku 2010 se vojáci z předsunuté základny v provincii Kunar dostali pod palbu. Rebelové se tady často schovávali v okolních horách, odkud na základnu pálili z minometů. Tentokrát však členové leteckého dělostřelectva vybavené houfnicemi M777 palbu opětují. Daří se jim zjistit pozici povstalců a za necelou hodinu je po problému. M777 střílí 155mm střely. 155mm je průměr vývrtu hlavně, je to zhruba 6 palců a tahle střela váží skoro 50 kilo. Kvadrant 421. M777 se však od svých předchůdců neodlišuje jen palebnou silou. Je vyrobená ze superlehkých a supermoderních materiálů, což je pro posádku velká výhoda. Rotný Lee Turner má purpurové srdce za zranění z Iráku. V současnosti vede dělostřelecké družstvo. Změnila podle vás M770 nějak funkci dělostřelectva v boji? Jo, já bych řekl, že ano. Celý tenhle systém váží kolem 4 tun. Je z titanu, snadno se letecky přepravuje. Snadno ho dostanete na bojiště i na takových místech, jako je Afghánistán, umožňuje rychlou akci. Takže ji prostě vezmete, zavěsíte pod vrtulník a přesouváte po bojišti? Přesně tak. Dá se spustit z vrtulníku a dokonce i z letadla. Jakmile je na místě, je k zajištění optimálního provozu zapotřebí 10členná posádka. Mnoho z členů obsluhy má výcvik z Fort Sill v Oklahomě.
Chlapi, je mi jasný, že tahle zbraň potřebuje obsluhu. Co jako jednotka musíte udělat pro to, abyste ji uvedli do chodu? No, hlavně je potřeba dobře promazávat, aby to střílelo tak, jak má. Kontrola kvadrantu 276. Kontrola, můžeme, jedem. Pokud je někdo zrovna mimo, můžete se bez něj obejít. Všichni máme základní výcvik, takže když někdo nemůže, zaskočíme za něj. Odchylka 3297. Rozumím, 3297. Kolik lidí je k obsluze tohohle systému minimálně potřeba? Nejspíš by to zvládlo tak 7-8 chlapů. Dá se to zvládnout i v 6, i když bychom se asi zapotili. Hlavním úkolem této houfnice je trefovat cíle, na které nevidí. Obslužný tým se spoléhá na další dva týmy. První je předsunutý pozorovatel. Zastává funkci očí celé operace a pracuje daleko od houfnic, blízko linií nepřítele nebo dokonce v jeho týlu. Pro toto cvičení je post předsunutých pozorovatelů 7 kilometrů od dělostřelecké posádky. Pozice 5-9 nebo 5-0 přepínám. Tady je pozorovací plošina, odtud se předsunutí pozorovatelé dívají a mění dopad střel. Odstřelovač mezi stromy, palba, přepínám. Předsunutý pozorovatel určuje cíl a potom posuzuje přesnost vystřelených střel. Palba 2 střely, cíl Alfa Lima 1203, přepínám. Nadporučík Brian McCord vysvětluje předsunutým pozorovatelům, co mohou v boji očekávat. Jsou tam manévrovací jednotky, obrněnci, dělostřelectvo. Když se něco stane, musí mít mapy, dalekohledy, musí vědět, kde jsou a kde jsou jejich cíle a musí být schopni rychle pálit, abychom zasáhli cíl. A může nastat situace, kdy předsunutý pozorovatel není potřeba a dá se střílet i bez něj? Vždycky vám to musí někdo hlásit, protože se nezaměřuje přímo. Někdo musí vědět, kde jsou cíle a kde jsou civilisti, ať se zbytečně někomu nic nestane. Pál! Středisko, tady pozorovatel. Směrujte palbu, přepínám. Předsunutý pozorovatel sděluje, co vidí, vysílačkou dalšímu týmu v systému. Teď jsme před střediskem řízení palby. Kvadrant 284. Promluvíme si s Rotným Romerem o vztahu mezi předsunutým pozorovatelem, střediskem řízení střelby a samotnými zbraněmi a jak spolu co nejefektivněji spolupracují. Funguje to tak, že se s námi předsunutý pozorovatel spojí vysílačkou, popíše nám, jak cíl vypadá a kde je, a my tady tu informaci zpracujeme. Středisko řízení palby funguje jako mozek. Vyhodnocuje data od předsunutých pozorovatelů. Tohle vypadá, jako bych si to mohl vzít ve středověku do bitvy, že bych s tím někoho posekal. Co to je? Vojáky učíme, že se tomu neříká sekera. Je to měřič úhlové vzdálenosti. Pokud máme cíl tady, v tom bodě, dáme rameno hned vedle toho špendlíku a dostaneme vzdálenost. Nástroje jako speciální úhloměr a grafická střelecká tabulka spatřili světlo světa tady ve Fort Sill ve 40. letech. Souřadnice 625, 425. Pokrok dělostřelectva v minulém století je z velké části spojený s matematikou. Během druhé světové války byl pro propočet střeleckých tabulek dělostřelectva navržen ENIAC, první elektronický počítač. Ještě dnes musí týmy řízení palby kontrolovat všechna data z počítače ručně. Jsme takoví prostředníci, vymyslíme, co dělat, a pak to pošleme dál ke zbraním. Posádka houfnice na základě této informace nastaví zdvih a přizpůsobí parametry odpalovaných střel. Ověřeno, můžeme. Pod dohledem očí a mozku je houfnice onou pěstí, která udeří na tom správném místě. Odstoupit, pal! Předsunutý pozorovatel si zaznamenává místa dopadu střely a předává instrukce ke zpřesnění střelby ve třech fyzických rozměrech. Nalevo a napravo, vzdálenost a zdvih. Úhel 2160. Při výpočtech se počítá i s rychlostí větru, teplotou vzduchu a dokonce i se zakřivením a otáčením země. Odchylka 3240.
Tři týmy moderní houfnice se společnými silami snaží zasáhnout cíl. Ovšem každý prvek na M777, hlaveň, kola, řízení zákluzu, nabíjení, mobilita, to všechno je výsledkem zkušeností z dávných časů. K dělostřelectvu patří všechny zbraně schopné vystřelovat projektily velké ráže na vzdáleného nepřítele. Dnešní zbraňové systémy jsou výsledkem stovek let bojového nasazení. Ještě dřív, než se na bojištích objevila děla, používaly se k vrhání projektilů praky a katapulty. V roce 1127 Číňané už používali střelný prach. Muzeum dělostřelectva americké armády má jednu z největších světových sbírek těchto obrovských zbraní. První děla na černý střelný prach byla často hodně velká, jako tenhle britský model zabraný během amerického boje za nezávislost. Váží něco kolem 2,5 tuny. Podobní obři často nacházeli využití v pevnostech, na lodích a na pevných pozicích při obléhání během dlouhých útoků na velká města nebo opevněné pozice nepřítele. Střelecká pozice namířená proti opevněným hradbám se nazývala baterie. Tento pojem se dodnes používá pro skupinu zbraní. Tato první děla byla velká, těžká a špatně se s nimi hýbalo. Nedala se dokonce ani pootočit, aby mohla reagovat na útok z boku. Krokem směrem k dnešnímu mobilnímu dělostřelectvu se však stala převratná nová zbraně vyvinutá v 17. století ve Švédsku. Specialista na historické zbraně Dale Shin vytvořil kopii tohoto převratného kanónu, částečně vyrobeného z kůže v životní velikosti. Švédské kožené dělo znamenalo pro dělostřelectvo obrovský pokrok. Bylo velmi mobilní a mělo vysokou účinnost proti útokům jezdectva. Objevovalo se na místech, kde nikdo dělo nečekal. Jaké byly výhody švédského koženého děla v porovnání s ostatními tehdejšími děly? Tak hlavně je velmi lehké, váží asi třetinu toho, co by vážilo celolitinové dělo. 2-3 lidé s ním můžou snadno pohybovat po bojišti a nejen to, dá se i rozložit, dát do vozíku a kamkoliv odvést. Jádro děla tvoří tenká, měděná hlaveň vystužená tepaným železem. Následně je obalené plátnem a konopím a potom pokryté tlustou vrstvou kůže. V té době ve Švédsku vládl Gustav Adolf. Vyvinul tuhle zbraň k tomu, aby střílela kulky z mušket a působila tím na bojišti totální zkázu. Díky tomu zaznamenala historický průlom i munice do této netradiční zbraně. Uvnitř bylo 18 kulek do mušket, ke kterým se přidal prach. To bylo poprvé, co použili v podstatě tovární munici pro dělostřelectvo. Takže si to vojáci mezi bitvami nedělali sami? Přesně tak. A protože je nemuseli chystat přímo na bojišti, stačili tak vystřelit daleko více ran. Tak to zkusíme vystřelit? Beze všeho. Až zavolám prach, tak vezmete náboj a strčíte ho do hlavně. Clarence si na to vezme ten svůj nástroj a zasune ho až dozadu. Jak bude náboj na místě, tak ho tudy propíchnu, takže v něm bude díra a pak řeknu brk. To je tady to? Ano, to je husí brk vyplněný prachem. Strčíte ho tam. Ano. Pak přiložíme doutnák, kterým to zapálíme z bezpečné vzdálenosti, protože si to nejspíš trochu popojede. A když to sjede z kopce, tak ho budeme muset táhnout zase celou cestu zpátky. No, každopádně ho pak musíme dostat zase zpátky na místo, ať můžeme střílet dál, a střílet budeme tamhle na ty mušketýry. To zní skvěle. Tamhle je máme. Mají to spočítaný. Podotýkám, že pokud někoho z nich trefíte, nejspíš to jim proletí a trefí to i toho za ním. Terče kopírují zvyky v bitvách 17. století. Střelci s mušketami často stříleli ze statických formací. Nabít! Vložte náboj! Brk! K palbě připravit! Zapálit! Pal! Tak co? Na takovou dálku těžko říct, budeme se tam muset zajít podívat. Tak jo, tak tady ten má 1, 2,
Tři. Tři zásahy. Slušný soustřel srdce, plíce, aorta. A co máme tady dole? Tady má ještě čtvrtý zásah, což je asi ta kulka, co prošla nohou tady tohohle a potom vzala ještě tady toho. Tady ta rána mu prošla kolenem a pak trefila do kolena tady toho. Ti dva na kraji sice nemají ani jeden zásah, ale určitě jsou v šoku. A teď půjdou blíž k sobě, tak se nám budou líp trefovat. 11 zásahů na 18 kulek. I když šli občas do jednoho člověka, na tak starou zbraně je 11 z 18 vynikající výsledek. Houfnice jsou zbraně s kratší hlavní, které byly navrženy na odpalování výbušných náloží v ostrém úhlu. Tato houfnice, takzvaná první houfnice, se poprvé uplatnila v kontinentální armádě během bojů za nezávislost. Díky podobným zbraním mohl svoje vítězné tažení zrealizovat i jeden z největších mistrů dělostřelby na světě, francouzský imperátor Napoleon Bonaparte. Bonaparte stoupal od jedné hodnosti k druhé coby důstojník dělostřelectva. Jako generálovi mu jeho proslulá vítězství umožňuje kombinace přímých děl a prvních houfnic, které střílejí pod úhlem. V bitvě u Waterloo se Britům pod vedením knížete z Wellingtonu daří udržet vyvýšenou pozici. Napoleon musí zůstat o něco níž a díky hustému dešti se i se svými muži brzy brodí v blátě. Při každém výstřelu odmršťuje zpětný náraz jeho kanóny a houfnice do bláta. Jejich vyproštění stojí spoustu času, díky čemuž se postup zdržuje a Napoleon je nakonec poražen. Od Waterloo až do prvních let americké občanské války se dělostřelectvo prakticky nemění. Tento model z roku 1841 byl ve své době skutečným dříčem. To je teda něco. Že jo, král bitvy, ne? Frank Siltman sloužil v několika dělostřeleckých jednotkách a potom dostal na starost sbírku houfnic a děl na Fort Sill. Tříkilovka sehrála zásadní roli v mexicko-americké válce. Mexická armáda měla sice daleko více mužů, armádě Spojených států se však podařilo využít dělostřelectva. Za občanské války, hlavně tedy na začátku, měla tříkilovka 1841 v bitvách rozhodující vliv. Tehdy přišly Spojené státy s takzvanými létajícími bateriemi, které se pohybovaly po bitevním poli a díky kterým mohlo být dělostřelectvo vždycky tam, kde bylo potřeba. Létající, to znamenalo, že se mohli v bitvě přesouvat podle potřeby? Přesně tak. Vycvičený obslužný tým dokázal nabít a vystřelit z modelu 1841 za 20 vteřin. U delších bitev se interval prodlužoval na 30 vteřin, aby se hlaveně nepřehřívala. Model 1841 je dělo pro přímou palbu schopné vystřelovat střely rychlostí přes 425 metrů za sekundu. Hlavním cílem dělostřelců je útočící pěchota. A mohou si i vybrat munici podle toho, co je v dané situaci nejlepší, takže tříkilovka se té střele říká podle hmotnosti. Přesně tak, hlaveň váží 400 kg a průměr vývrtu pro tříkilovku je 9,32 cm. Vystřeluje to pevné projektily. Máte tříkilovou pevnou střelu připevněnou na dřevěném podstavci a k ní máte ve lněném nebo bavlněném pytlíku připevněno přes půl kila střelného prachu, takže se to nabíjí v celku. A tohle vzadu je všechno jenom prach? Ano. Páni, a ten dostřelí tu kouli 1400 metrů daleko? Ano. Model 1841 může odpalovat i železné koule naplněné prachem a dalším střelivem, která exploduje u nepřítele. Takže jde vlastně o jakéhosi předchůdce tříštivých pum. A kdo to vymyslel? Henry Shrapnel, důstojník britského dělostřelectva, vymyslel v 18. století kulovou kazetovou střelu. To jsem netušil, že Shrapnel byl fakt člověk. Čekal bych, že je to třeba německý výraz pro jatka nebo tak. A co přesně je tohleto? Tohle je třecí roznětka, tohle je její skutečný rozměr a takhle se to odpaluje. Tohle je zvětšenina. Uvnitř je velmi jemný prach, dovnitř vede vroubkovaný drát. A uvnitř drátu je něco jako úderník. K drátu je připevněná šňůra a když se za ní zatáhne, je to jako když škrtnete zápalkou. Zahoří to až do hlavně, kde to zapálí ten střelný prach ve vaku. Pál! Model 1841 vyžaduje obsluhu. Ideální je, když je v týmu 8 lidí, ale už dva jsou schopni střílet. Konec střelby! Posádku obsluhující tříkilovku ve Fort Sill řídí Harry Sheppel. Sheppel sloužil v dělostřelecké jednotce ve Vietnamu a rozhodl se, že se o své rozsáhlé znalosti podělí.
Na vyzvednutí koule budete potřebovat rukavice, protože je to černý střelný prach. Je korozivní a navíc se zahřívá. Střelný prach si dávám k snídani. Tak to vás beru. Tady si to rovnou zkusíme. Tady jsem? Jo, proti té ose. Jasně. Zvedne bak, otevře vám ho, vy vezmete kouli, otočíte se proti hodinovým ručičkám. Vložíte do hlavně a jednička vám ji tam usadí. A proč se musím otáčet zrovna takhle a ne jinak? Je to tak v učebnici, proti hodinovým ručičkám. Přesný postup vychází ze zkušenosti. Nepřátelští odstřelovači by mířili na vak se střelným prachem, protože vědí, že přímý zásah by mohl způsobit velký výbuch. Otáčením proti směru hodinových ručiček udržuje nálož skrytou, jak nejdéle to jde. Proto se také munice nosí v koženém vaku, hůře se pak zaměřuje. Jakmile je koule v hlavni, jeden člen obsluhy propíchne vak s prachem a druhý vloží třecí roznětku. Hotovo. Pál. To je síla. Nečekal jsem, že to bude taková šlubka. To je teda šok. Tak snad se vám to líbilo. Takhle se to dělalo. Děkuju mockrát. Jdu hledat další kanón. Díky, chlapi. Na začátku občanské války je model 1841 na bojišti zásadním prvkem. Díky pokroku v dělostřelectví však tato zbraň brzy beznadějně zastarává. V 70. letech 19. století se na bojištích začíná objevovat nová generace vysoce účinných dělostřeleckých zbraní. Další pokrok dělostřelectva přinesla kompenzace zpětného nárazu. Zbraně jako tato francouzská 75 začaly pro kompenzaci zpětného nárazu využívat systém dvou válců. Ten pohltil zpětný ráz a vrátil dělo zpátky na své místo, díky čemuž se střelba zrychlila. Zbrojmistr Rick Powlers to dokáže střelbou ze zbraně z výzbroje amerického námořnictva. Drixe alias půlkilovky. Jejich konstrukce pochází z roku 1885 a používaly se proti torpédovým člunům, které v té době představovaly obrovský problém. Používaly se také při vyloděních pro boj s nepřáteli na souši. Tohle je hodně elegantní dělo a hned na první pohled je vidět, že vypadá úplně jinak než děla z dob občanské války. V čem je rozdíl? Především má moderní žlábkování. Drážky jsou rozmístěny tak, že začínají ve větších rozestupech a ty se postupně zkracují. Střílí jednotný 37 mm náboj. Nezapomeňte, že v občanské válce je tam museli strkat předem, což zabralo spoustu času. Tady prostě dáte náboj dozadu, zavřete a můžete střílet. V občanské válce se taky museli nějak poprat se zpětným rázem. Když se mělo dělo vrátit na místo a znovu zaměřit, byla potřeba spousta lidí. Tady máme mechanismus pro kompenzaci, díky kterému se dělo nevychyluje a může se okamžitě znovu zaměřit na cíl. Je tam něco jako pružina, takže to ten zpětný ráz absorbuje a vrátí to dělo zase zpátky? Pružina tam je, ale je tam taky hydraulická tekutina a píst, který zadržuje zpětný ráz. Ta pružina pak to dělo zatlačí zase dopředu, díky čemuž se výrazně zvyšuje přesnost. Kolik lidí je na to většinou potřeba? Stačí pár lidí. Zvládnul by to člověk sám? Jasně, že jo. Tak jo, mohl bych to zkusit já? Jen si to zkuste. Tak jdem na to. Tak, zdvih máme nastavený. Jako první test přesnosti budeme trefovat bílý terč na každém ze tří terčů. Jsou vzdálené 200 metrů, což dělo s 3-kilometrovým dostřelem v pohodě zvládne. Dobrá? Jdeme na to. Pozor, pálíme! Podle mě to máme namířený moc nízko, nebo to nevydržel ten spodek sudu. Těžko říct. Druhý cíl se znovu zaměří pomocí kovových mířidel Drigu a nabije se znovu. Můžeme. Pozor, pálíme.
Teda, to je fakt něco. Nevím, jestli jsme trefili ten stůl. Netrefili. Tady je vidět průstřel. No jo, tudy střela prošla dovnitř. Všechna ta kinetická energie se přenesla do vody a rychlost i hmotnost té střely způsobila, že se ten stůl rozpadl. Zkrátka, zničili jsme úplně všechno. Kdyby to bylo na lodi, tak jde ke dnu. To teda jo. Pozor, pálíme. Teď si ukážeme, jestli je systém zpětného rázu schopný udržet dělo zaměřené bez toho, že bychom ho museli upravovat. Terčem je stěna stvárnic. Další střela by měla jít blízko místa dopadu střely předchozí. Soustřel je skoro dokonalý. Děla a houfnice s redukcí zpětného rázu mohou nepřítele opakovaně zasáhnout na stejném místě. Stačí vám to takhle? Jo, to je fakt něco. Ta ničivá síla je obrovská a přesnost taky. Šlo to přesně tam, kam jsme chtěli. Je to fakt síla. Pokroky v technologii vedly až k příchodu moderní houfnice v první světové válce. V zákopové válce byla zapotřebí zbraň, která je schopná pálit střely s prudkým úhlem sestupu. Se svými dlouhými zdvižnými hlavněmi pálily houfnice hotový déšť střel na nepřátelské pozice a nechávaly za sebou více obětí než jakákoliv jiná zbraň. Význam dělostřelectva byl tak velký, že se Němci rozhodli pro novou taktiku. Předsunutý pozorovatel naváděl nepřímou střelbu z houfnice, kterou měl za sebou. Zjistili, že kdyby stříleli přímo, dostanou se moc blízko k nepřátelským liniím. Tak začali vymýšlet novou taktiku, kdy pozici upřesňují lidé v zákopu s dalekohledem, takže ta děla mohla být víc vzadu. Obě strany si uvědomovaly důležitost dělostřelectva a ve snaze dosáhnout vítězství nasadili do boje širokou škálu modelů. Během druhé světové války houfnice i nadále zásadním způsobem ovlivňovaly průběh klíčových bitev. Tehdy obě strany nasazovaly do boje zbraně, jejichž rozměry jsou obrovské a ničivá síla neskutečná. Nejuniverzálnější zbraní amerického dělostřelectva byla takzvaná skládací houfnice sráží 75 mm. Dala se snadno rozložit a dopravit i do těch nejnepřístupnějších oblastí. Tým předvádějící tuto houfnici ve Fort Sill vede irácký válečný veterán Dustin Rodriguez. Skládací houfnice sloužila za druhé světové války, dokonce i v Koreji. V některých místech, hlavně v Jižní Americe nebo Střední Africe, se 75 mm skládací houfnice používá dodnes, protože pro nepřímé střely je velmi efektivní. Jaké jsou vlastně výhody tohoto systému? Skládací houfnice M1A1 75 mm se objevila v roce 1927. Měla obrovské výhody, dala se rozložit na 7 hlavních součástí a pak naložit na muly. Tak se dala převážet náročným terénem, ve kterém se nedalo jezdit s autem, ale jen s mulami. Výhodou je i to, že ji můžou do pozice umístit 3 vojáci. Jak dlouho to podle vás potrvá, než budou moc začít pálit? Když je tým dobře secvičený, tak to zvládne pod 5 minut. Aha, a jaký typ střeliva se do téhle houfnice používá? Vysoce výbušná střela M48 je naplněná výbušninou a obsahuje šrapnel. Obsluha upravuje každou střelu a dává dovnitř jen tolik nálože, aby střela dosáhla svého cíle. Dává se tam od 1 do 4 náplní. Když nám velitel dá rozkaz, že máme použít náplň 3, tak tu jednu vyndáme a 3 zbylé náplně dáme zpátky do obalu a můžeme střílet. Díky tomu není nutné nosit na každou vzdálenost různé typy jednotných střel. Plně vycvičená posádka dokáže odpálit jeden náboj každých 10 vteřin. Pal!
Když jsou v náboji všechny čtyři náplně, dokáže tato nenápadná houfnice odpálit střelu o hmotnosti 16 kg na vzdálenost větší než 8 km. Každá střela může letět až 23 vteřin. V okruhu 35 až 40 metrů zabíjí a na dalších 18 metrů může zranit. Dokonce i tlaková vlna, kterou tyto střely vyvolávají, je nebezpečná. I když vás třeba přímo nezasáhne šrapnel, hrozí vám rozsáhlé poškození mozku. Kdysi se tomu říkalo šok z granátu. V 50. letech se skládací houfnice začínají vyřazovat. Na jejich místo přichází náhrada hodná 21. století. Houfnice M119 ráže 105 mm. S vysokou přesností na dlouhé vzdálenosti, u které se od samého začátku hledí na to, aby byla pohyblivá. Odpal jeden náboj, náplň 7, pojistka, odchylka 3293 kvadrant 331. 6-7 dozadu, pozor, pal! K nejvyššímu výkonu při střelbě potřebuje M119 posádku 7 mužů. Mnozí z nich trénují ve Fort Sill. Vojáci z 22. polní dělostřelecké jednotky trénují právě zde. V rámci tréninku odpálí v průměru 164 nábojů denně, to je víc než kterákoliv jiná dělostřelecká jednotka na světě. Rotný Niklas Vousí obsluhoval houfnici během druhé války v zálivu. Houfnice M119 je asi nejpohyblivější dělo, které ve výzbroji máme, dá se snadno letecky přesunovat. Vidím, že má v sobě i počítač nebo nějakou elektroniku. Jak moc se tenhle systém řídí při střelbě počítačem? Většinou se používá jenom minimum elektronických dat. Trochu nám to usnadňuje práci, ale klidně se při střílení obejdeme bez elektroniky. Houfnice dokáže vystřelit maximálně 8 nábojů za minutu během prvních 3 minut a při soustavné střelbě dokáže dalších 30 minut odpalovat 3 náboje za minutu. Proč se množství výstřelů omezuje? To by se nedalo prostě jenom střílet, co to dá? Když bychom jich odpálili moc, mohla by se hlaveň roztrhnout, nebo by přišly jiné problémy. Když se překročí maximum, může se něco stát. Zničíte si dělo. Ano. 67 stupňů, pozor, pal. Na M119 se oceňuje hlavně snadnost přepravy. Jiná děla, jako například M777, mohou odpalovat silné náboje i na delší vzdálenosti. V minulosti se už využívalo kombinace obojího. Samohybná děla jsou nejpohyblivější. Na bojiště se dovezou úplně sama. Stojím vedle jedné ze tří samohybných houfnic T-162. Proč byly jenom tři? Protože T-162 vyhovovala jenom z části. Zvládala pohyb vlastními silami, ale byla pořád příliš těžká a pomalá, takže neměla dostatečné využití. Jiné samohybné houfnice však, co by součást dělostřelecké výzbroje, prokázaly svůj zásadní význam. Americká armáda je nasazovala ve druhé světové válce v Koreji a ve Vietnamu. V 60. letech se objevila současná série M109. Dnes patří model M109A6 Paladin k nejmodernějším samohybným houfnicím armády Spojených států. Je dost lehká, takže se rychle pohybuje, ale pořád má takový výkon, že odpálí 45-kilové střely do vzdálenosti až 29 km. Pohyblivost Paladinů přijde vhod jak v útoku, tak i v obraně. Maximální rychlost Paladinu je kolem 60 km za hodinu. A co by samohybná houfnice, dokáže odrazit nápor nepřítele pomocí střelby a pohybu. Když chce pálit, musí zastavit, ale do 60 vteřin po zastavení může pálit. Za rychlost a pohyblivost Paladin vděčí velkému dieselovému turbomotoru. Dokáže vyšplhat do svahu o sklonu 60 stupňů a na jednu plnou nádrž ujede skoro 320 km. Střely Paladinu mají ráži 155 mm a pro přesnou nepřímou střelbu lze zvednout hlaveň do úhlu většího než 70 stupňů. Systém se představil v roce 1994 a osvědčil se jako klíčová zbraň. K řízení a palbě je zapotřebí čtyřčlenného týmu. Seržant Jesus Rivera vede posádku své houfnice.
Na rozdíl od tanku se s ní nedá střílet za jízdy. Hlaveň je moc těžká, má na to vliv hydraulika, takže to nejde, je to celé založené na nepřímé střelbě. Dokážeme odpalovat i přímé střely, ale tank by v tom byl samozřejmě přesnější. Tak jo, jedem. Jde o samohybnou houfnici, takže se může pohybovat dopředu a střílet rychleji než ostatní. A kolik toho dokáže maximálně odpálit? 4 náboje za minutu, první 3 minuty a každou další minutu po jednom náboji. A hlaveň se nepřehřeje ani nezničí? Přesně tak. Jak vidím, tak celá hlaveň je vroubkovaná. Vypadá to jako vroubkování, ale u dělostřelectva tomu říkáme drážky. Drážky, aha. Střele se tak udělí rotace, takže dál doletí. Bude se střílet. Posádka umístí každý 45-kilový náboj do závěru. Potom její robotické rameno natlačí do hlavně. Pak stačí zatáhnout za lanko a paladin odpálí střelu neskutečnou rychlostí 1450 km za hodinu. Celý se to otřese, všechno se to při té ráně nadzvedne, celý ten paladin, ani pásy nezůstanou na zemi. Neskutečný. Model M109 dokáže odpalovat projektily M982 Excalibur. Zvenčí vypadají jako běžný náboj. Tato střela za 100 000 dolarů je však zázrakem zbraňového inženýrství. Krátce po výstřelu se z náboje vysunují křidélka. Každý Excalibur je vybavený elektronickým naváděcím systémem, který využívá GPS. Zbraně dopadá téměř kolmo, aby se omezily vedlejší ztráty a svůj cíl dokáže zasáhnout s chirurgickou přesností. Paladin je zázrakem technologie 21. století. I jeho však něco spojuje s prvními děly. Projektil, nálož a roznětka se stále nabíjejí zvlášť. Díky tomu může střelec zvolit přesné množství prachu nezbytného k zasažení cíle podle toho, jestli je vzdálený 5 nebo 25 kilometrů. Od hlavy až k patě, čili spíš od pásů až k věži, je M109 Alpha 6 Paladin 65-tunovým stělesněním čisté válečné síly. Pomocí hodně velké výbušné nálože dokáže vypálit 45-kilovou střelu. Tohle všechno by ale bylo k ničemu bez tady toho. Asi 85-gramová roznětka, která celou tu ničivou sílu spouští. Neuvěřitelné. Houfnice dokážou najít nepřátelské cíle i na mnoho kilometrů daleko. A tak se staly jedním ze základních prvků armádní výzbroje. Od přelomového koženého děla přes klasické polní dělo pal a první zbraně regulující zpětný ráz. Tyto průkopnické zbraně otevřely cestu houfnicím s dlouhým dostřelem používaným v obou světových válkách a systémům, které slouží v první linii dodnes. Pal. Za studené války přišly Spojené státy tady s tímhle obrem. I z dnešního hlediska jde o největší dělo na kolech na Zemi. Jen samotná hlaveň je dlouhá přes 12 metrů. V dubnu 1953 jedna z těchto houfnic odpálila v Nevadě zkušební jadernou hlavici. Měla 15 kilotun a šlo o historicky první nukleární zařízení odpálené z děla. M65 nebyla nikdy nasazena v boji a v roce 1963 ji ze služby vyřadili. Pod přezdívkou atomová Annie je však známá dodnes. A nyní model, který jeho obsluha pokládá za klasiku. 105-milimetrová houfnice používaná ve druhé světové válce. Tento dříč dokázal zasáhnout cíle až 11 kilometrů daleko. Pál. Její hlaveň se dala zvednout o 65 stupňů, díky čemuž tato houfnice ostřelovala cíle, na které běžné dělo nestačilo.
Dnes mám možnost si jednu tuhletu krasavici vyzkoušet a co budu dělat? Předsunutého pozorovatele. Řekli mi, že tam bude potřeba eliminovat nějaký cíl. Jakmile ho lokalizuju, musím dozadu týmu střelců nahlásit jeho souřadnice. Řekněte nám něco víc o tom střelivu. Je v něm TNT a je to tak 15 kilo oceli a ten kov nadělá po okolí pěknou paseku. Kolik lidí je potřeba k obsluze tohohle systému? Takových 7 až 8. A jsou schopni se navzájem zastupovat? Samozřejmě, že ano. Takže když je někdo mimo, nic se neděje? Musíte zaskočit, to se stává běžně. Jasně, a kolik lidí je k obsluze minimálně potřeba? Už jsem slyšel i o chlapech, kteří to dokázali úplně sami. To je něco. Můžu se podívat, jak to nabíjí. No jasně. Tohle dáte sem, ale hlavně skrčte prsty, ať se vám tam nezachytí. Tak. A teď to zavřete. Já to tam strčím. A je to. Musí to ocejpat, tak se tam nestrkají prsty, ale sevřenou pěst. Můžeme na to? Hotovo? Moc hezký. Tak jo, teď budeme pálit na ten cíl. Co vy na to? Jasně. Fajn, tak já se ozvu. V tomto testu máme namířeno na rozlehlý Jihokalifornský kanion. Cíl je někde za horami, mimo dohled houfnice. V boji to většinou vypadá tak, že tým obsluhující dělo, respektive houfnici, cíl, na který útočí, vůbec nevidí, buď kvůli terénu, nebo kvůli vzdálenosti. Ke slovu se tak dostává předsunutý pozorovatel, který pomáhá nepřímý cíl zaměřit. M101 má maximální dostřel 11 kilometrů, takže podle mě bude tady za kopcem ideální místo pro pozorovatelnu. A vida, tamhle máme cíl. Romeo Kilo, tady whisky. Střelba, lokace 8-7-3-9-6-5-4-2. Vozidlo na prostranství, rozumíte? Rozumím. Pál. Romeo Kilo, tady whisky. Nalevo 200. Dolů 200, přepínám. Rozumím. Pál. To by šlo. Romeo Kilo, tady whisky. Dolů 5-0, střelba na cíl. Rozumím. Pál. Teda, to bylo něco, já zírám. That was amazing. Oh my God. Romeo Kilo, tady whisky. Cíl zničen, dobrá práce, děkuji moc krát. Rádo se stalo. Whisky končí. To je něco, pane jo, tomu říkám palebná síla. Po více než 50 letech od svého prvního bojového nasazení připravil model 101 půdu pro dnešní bojové houfnice. Superlehkou M777 a samohybný M109 Paladin. Dělostřeleckým zbraním typu houfnice se říká Králové bitvy a teď už je nám všem jasné proč. Loučí se s vámi Will Willis, dokonale zaměřený. Naschledanou příště.